15. dubna se v literární kavárně na Sklípku odehrála další pracovní besídka užšího výboru pro přípravu třetího ročníku Lázní ducha v Litomyšli. Zahájení lázeňské sezony ve dnech 24. až 27. dubna se totiž nezadržitelně blíží. Do role hlavního pořadatele se v roce 2014 vrací pan Wenzel a zajímavé je, že k účasti získal také divadlo Járy Cimrmana. Ty první dva ročníky se povedly takovým způsobem, že nešlo neudělat třetí ročník a věříme, že bude lepší než první dva ročníky, i když to bude těžký. Když mě pan Wenzel poznal, tak říkal, že by bylo dobré, kdyby Cimrmani přijeli sem na tyhle ty slavnosti. A já jsem si vzpomněl svůj život, který provázeli jenom akce vlastně v podstatě mimo Cimrmanů pod širým nebem. Byla to divadelní pouť, byla to pražská teda divadelní pouť, ale hlavně se vracím na Toulcovo náměstí s tím, že jsem tady před mnoha a mnoha lety organizoval zabíjačku, živou zabíjačku. Jestli se na to někdo vzpomíná, ještě nevím, ale ještě to strašně dávno, takže já se vracím i sem pod širé nebe. Takže takhle to začalo. Cimrmani tady už jednou byli, že na tom zahájení, loni se to vynechalo, ale to jsme se tady domluvili společně, že to bude jakoby trošinku předskokaní a že to ale zahájí. 24. dubna zahájení Lázní ducha předznamená ve Smetanově domě představení Butch Cassidy a Sundance Kid s herci Polákovou, Matonohou a Poláškem. Zmínění Cimrmani se hrají o den později na stejném místě v Litomyšli Vraždu v saloním kupé a bude i další příležitost, jak se s tímto divadlem potkat. Druhá část naší tady pozice je ta, že připravujeme velikou výstavu, která se jmenuje Šikovní divadla Járy Cimrmana a týká se to pana Čepelky, pana Weigla, pana Brucknera a pana Hraběty. Jeden dělá grafiku, druhý dělá fotografie, třetí píše krásné knížky a ten čtvrtý vyřezává dřevěné sochy. To hlavní v Lázních ducha začne v sobotu 26. dubna, kdy v 10 hodin ožije lázeňská kolonáda. Ročník 2014 si bere to nejlepší z předchozích let a tak na kolonádě nebude chybět řada pouličních umělců. Slavnostní zahájení letos proběhne před chrámem nalezení svatého kříže ve 14 hodin. Následuje průvod kolonádou a řada koncertů na Toulovcově náměstí potrvá až do večerních hodin. Zahraje například Jiří Šmicer, Vojta Kotek se skupinou Tezevláky anebo Marimba Live Drums. Já tu budu až do večera, až do rána třeba, to je jedno. Chlapci naši se zastaví na vernisáži v 11 hodin, kde teda se zúčastní všichni, ti čtyři autoři, plus teda si ostatní členové divadla, kteří tady s náma budou. No a pan Svěrák přislíbil, že by udělal na zahájení proslov. Snažili jsme se dramaturgicky postavit program tak, že skutečně každá záležitost si jistě najde okruh svých zájemců nebo okruh obdivovatelů a je těžký něco vypíchnout. Skutečně každá jednotlivá věc zaujme a věřme, že od dětí až po věkem pokročilé návštěvníky. Já si chci užít všechno. Šmicra mám rád, že jo, prostě to jsou všechno věci ty. Strašně se těším na takovou, jsme tady vymysleli, to jsme ani nepropagovali zatím, akci, která by byla takový jako živý pódium a pro umělce, kteří malují a tak dále, kolíčková výstava, napneme šňůry. Jak se jmenuje ta zahrada tady nad náma, v klášterní zahradě, napneme šňůry a lidi, umělci si fotografové pověsit svoje díla a případně tam bude pódiátko pro básníky nebo spisovatele mladý nebo jakýkoliv, který můžou prostě jakoby z fóra hovořit pro lidi, kteří se tam zastaví a budou se na to dívat. Lázně ducha v Litomyšli získávají na oblíbenosti. Důkazem může být třeba první místo v soutěži Destinace 2013, kde tento svérázný happening zvítězil v kategorii Genius Loci. Na začátku všeho byl už před lety společný nápad tehdejšího starosty Brýdla a jeho přítele nakladatele Horáčka. Inspirací se jim stala kapitola knihy Krvavý román Josefa Váchala, kde se s dávkou nadsázky píše o Litomyšli jako o lázeňském městě, kde ovšem vodu nikdo nepije. Hned první ročník Lázní ducha před dvěma lety naznačil, že zde právě vzniká nová tradice. Letos si tedy poznamenejte do kalendáře 24. až 27. duben. V roce 1998, když jsme to s Láďou Horáčkem vymýšleli u Černýho orla, tak jsme si tohle vůbec nemysleli. No, Váchal to myslel, že tady jsou lázně, kde vodu nikdo nepije. A my jsme si to mysleli, že lázně patří k tomu pít různé prameny a to se také naplnilo.
a je to taková napůl recitistická akce, ale napůl samozřejmě taková, já si myslím, že to je akce občanské společnosti, prostě, že se musíme také bavit a nejenom se na sebe mračit. Takže to je přesně to, o co jde v této akci.